Tak, krásné odpoledne. Já vás vítám u dalšího vysílání MyoWeb radí, tentokrát na téma členských sekcí. Vítám vás tady spolu s kolegou Danem, tak jak už je zvykem. A poprosím vás, napište nám tady do komentářů, jestli nás vidíte, slyšíte, ať víme, že technicky je všechno OK. A pomaličku se do toho pustíme. Jenom ještě bych chtěl připomenout, že pokud chcete odpovídat v nebo pokud nám chcete psát komentáře, nechcete být anonymní, tak u příspěvku v naší MyoWeb poradně klikněte na odkaz a autorizujte svůj profil a tím pádem bude všechno v pořádku a můžeme začít. Vidím, že nám tady píšete, že je to dobré, takže asi nebudeme zdržovat a jdeme se do toho pustit. Dneska před sebou máme opravdu velké téma. My jsme s kolegou přemýšleli nad tím, jak to vlastně pojmout celé, protože je to opravdu takové poměrně rozsáhlé. A shodli jsme se na tom, že aby jsme vás nezahltili hnedka na prvním vysílání tady na to téma, tak si z toho uděláme takový kratičký seriálek. S tím, že dneska nás čeká představení pojmu členská sekce a povíme si obecně o tom, jak využít vlastně tuhle tu funkci MyoWebu pro tvorbu vlastních online kurzů a klubů. A podíváme se prakticky především na to, jakým způsobem s tím pracovat. A dopodrobna bychom si potom podívali zase v dalších vysíláních na konkrétní oblasti využití, a to je vytvoření vlastně prakticky krok za krokem vlastního online kurzu a taky klubu, protože MyoWeb a jeho funkce členských sekcí můžete využít na obojí. Já si tady jenom ještě zapnu sdílení obrazovky v rychlosti. Já jen připomenu, že můžete vkládat otázky během toho, co budeme mluvit a ukazovat vám členské sekce. Tak můžete napsat do komentářů, případně i později, když budete mít nějakou otázku, tak tady tohle vysílání bude v záznamu na našem blogu na myoweb.cz/blog a tam můžete taky psát do komentářů nebo později tady pod vysílání. Můžete se ptát tak určitě k členským sekcím i dalším věcem, co se týká MyoWebu. Dobře, tak můžeme tady pokračovat dál. A nejprve si povíme, co to vlastně ta členská sekce v MyoWebu je pro všechny, kteří se s tímhle pojmem setkáváte poprvé a zatím jste s členskými sekcemi nepracovali. V podstatě za mě podle mého názoru je to jedna z nejlepších top funkcí, které MyoWeb vlastně má. A v podstatě se jedná o to, že vy můžete část toho webu uzamknout před běžnými uživateli a zpřístupnit ho poté, co uživatel se přihlásí se svými přihlašovacími údaji, to znamená se svým e-mailem a heslem. Členské sekce obecně mají využití všude tam, kde potřebujete na webu vytvořit buď to online kurz, jak už jsme si říkali, anebo klubové členství, které může být založené buď to na tom, že ten uživatel si tam zaplatí členství, dostane se tam, nebo ho můžete poskytovat zdarma, nebo to členství je založené na nějakém časovém období, třeba na měsíční bázi, o tom vám řekneme ještě za chviličku více. U těch členských sekcí, pokud tam budete tvořit nějaký obsah, tak na vás je samozřejmě rozhodnout se, jestli ten obsah budete lidem poskytovat zcela bezplatně. Můžete použít určitou část členské sekce třeba jako magnet pro sbírání kontaktů, budování důvěry a tak dále. A samozřejmě můžete pouštět vlastně lidi do členské sekce po provedení objednávky. Dá se to nejrůzněji kombinovat, proto si troufám říct, že by to vydalo možná na celodenní školení a proto jsme se rozhodli, že to trošku rozkouskujeme, protože přeci jen dneska tady máme nějakou půl hodinku na náš výklad a zhruba další půl hodinku na otázky a odpovědi s tím, že už tady pár otázek máme předpřipravených dopředu. Takže aby jsme to všechno stihli. Členskou sekci můžete použít vlastně v několika případech. Buď to pokud máte, dejme tomu, jenom jeden jednoduchý online kurz, třeba pokud začínáte v online světě, tak si jednoduše založíte členskou sekci, vytvoříte si tam stránky, které ta členská sekce potřebuje,
a můžete mít vlastně ten online kurz hotový a připravený vlastně pro uživatele, pro své potenciální zákazníky. To si ukážeme dneska, vlastně jakým způsobem to prakticky tady tohleto nastavit a po technické stránce, jakým způsobem to funguje, aby to prostě jelo na automat. Tak asi bych to řekl. Další možnost využití je v případě, že máte těch kurzů více, protože vy můžete na jednom webu těch členských sekcí samozřejmě si vytvářet vícero, nejste omezeni jenom jednou členskou sekcí. A dále každá členská sekce se může dělit ještě do úrovní. Pokud, dejme tomu, se pohybujete třeba v oblasti vzdělávání, tak si vytvoříte členskou sekci a v ní můžete mít více členských úrovní, třeba podle toho, jaké tam máte online kurzy. Ve většině případů se tenhle systém používá v případě, kdy ty jednotlivé online kurzy spolu navzájem souvisí a vy tam můžete mít třeba nástěnku, kde budou vypsané ty kurzy. Samozřejmě, jak jsem říkal, můžete si těch členských sekcí v rámci jednoho webu tvořit i více. Například pokud budete mít kurzy, které spolu úplně nesouvisí, anebo které spolu klidně souvisí, ale z nějakých důvodů chcete mít je vlastně obsahově oddělené, aby si ty uživatelé zvlášť přihlašovali, nebo pro využití s napojením třeba na e-mailing, postupné otevírání lekcí a podobně, tak pak se hodí založit těch členských sekcí víc. Tak, to by bylo obecně tady k tomu. Dane, chceš mi ještě nějak doplnit, nebo pokud ne, tak můžeš říct něco ke klubům? Jo, možná ještě bych doplnil, že členské sekce jdou také využít třeba pokud máte firmu a potřebujete nějakou sekci pro zaměstnance, nebo mít prostě takovou nějaké uzavřené stránky, informace pro ně. Takže pro takový jako intranet můžete také využít členské sekce. Existuje tam jako víc způsobů registrace, buď dáte na webu registrační formulář a přes ten si vám do té sekce zaregistrují ti lidé a získají ty přístupové údaje, nebo je můžete vytvářet ručně, anebo pak, jak si ukážeme, taky po zaplacení automaticky se jim vytvoří přístup do té členské sekce. Takže je to určitě těch variant je spousta a to využití je taky větší těch členských sekcí, i když nemáte online kurzy, tak je to využít například takto. Co se týká třeba klubu, klub je v podstatě cokoliv, kde potřebujete platit nějaké jako členství, buď třeba na měsíční bázi, na roční, půlroční, to období je na vás, tak tomu říkáme klub. Může to být třeba nějaký i magazín, pokud vydáváte, napadá mě třeba nějaký online časopis nebo nějaký takovýhle magazín, například na měsíční bázi a chcete ho zpřístupnit těm lidem, kteří platí si za toto předplatné, tak v podstatě tomu říkáme my klub, že tam je nějaká měsíční nebo podle toho vašeho období platba a podle toho se zobrazuje ten obsah. Tam jsou dvě možnosti u těch klubů. Buď to je tak, že když člověk platí, tak má přístup do celého toho klubu, do té členské sekce. Když přestane platit, tak ten přístup ztrácí. A nebo druhá možnost je ta, že po dobu toho, co platil, tak má přístupné ty materiály. A když přestane platit, tak vlastně další materiály se mu neotevírají, ale pořád má přístupné za tu dobu, co si platil, tyhle materiály. Takže to jsou dvě takové možnosti toho klubu a využití. A Lukáš vám teďka ukáže, jakým způsobem si vytvořit takovou členskou sekci v MioWebu. Není to nic těžkého, ukáže vám víc těch variant a jak to zautomatizovat, propojit to právě třeba s platební aplikací. Ano, tak jdeme na to. Sdílíš. Super. Tak. Mám tady nasdílenou obrazovku. Mám tady tak, jak už klasicky, jako každých 14 dní, tady mám svůj oblíbený fitness web, na kterém vám ukážu, jak s tím pracovat. A můžeme se do toho tedy rovnou pustit. Když tak mi dá nejenom potvrdit, že je správně vidět nasdílená obrazovka a jdeme na to. Ano, všechno v pořádku vypadá. Super, tak jo. Takže pokud se přihlásíte do administrace svého webu v MioWebu,
Tak v horní části uvidíte nastavení a po levé straně tady máte členské sekce. Já tady kliknu rovnou, protože tady nemám založenou žádnou členskou sekci, tak si klikám na tlačítko plus a zadám si tady název té členské sekce, takže já si tady zadám třeba online kurz cvičení. Ten název samozřejmě můžete kdykoliv později změnit. Tím se vám ta členská sekce založí a můžeme přejít do jejího nastavení. Nyní si v rychlosti prolítneme veškeré to nastavení, které tady je, a abyste se seznámili s tím, jak funguje vlastně to rozhraní členské sekce, a pak budeme pokračovat plynule dál. Takže po otevření toho nastavení se tady nacházíte na záložce nastavení, kde si můžete, jak jsem říkal, změnit název té členské sekce. Je potřeba si tady přiřadit stránky členské sekce, jako je nástěnka a přihlašovací stránka. Jsou v podstatě dvě nejhlavnější stránky, které ta členská sekce musí mít, aby technicky správně fungovala. A pak samozřejmě se tam přidávají i další podstránky, to si ještě ukážeme. Dále je tady záložka Evergreen, ta se používá v případě, nebo Evergreen se používá v případě, kdy chcete určité lekce třeba svého online kurzu zpřístupňovat postupně, třeba v určitý den po získání přístupu do toho online kurzu a podobně. A tento přepínač vlastně buď to aktivuje nebo deaktivuje zobrazení těch nezveřejněných stránek. Pokud je tam necháte, pokud to necháte takto, tak ty stránky se tam zobrazí a budou zašedlé a nepůjde na ně kliknout. Když se to aktivuje, tak ty stránky zmizí a objeví se až ve chvíli, kdy ten uživatel k ním má přístup. Potom je tady možnost nastavení si stránek pro omezené členství. To se používá zejména v případě těch klubů anebo online kurzů, které jsou založeny třeba na měsíčním členství. Nastavuje se tady stránka pro prodloužení členství a stránka, která se zobrazí poté, co vyprší to časově omezené členství. Využívá se to k tomu, že na tu stránku se dá většinou proklik na objednávku a ten uživatel se tam může zase přes prodejní formulář prodloužit to své členství. A samozřejmě tady nechybí možnost smazat tu členskou sekci. Takže to je to základní nastavení, které je potřeba u každé členské sekce nastavit. My za chvíli si ho nastavíme i tady. A dále je tady možnost tvořit si ty členské úrovně, jak jsem říkal. Pokud začínáte a tvoříte úplně jednoduchoučký online kurz, kde budete mít nějaké lekce, nějaká videa, nějaký obsah, nebo jak říkal Dan, pokud tvoříte nějaký základ pro svůj intranet, tak není úplně potřeba ty členské úrovně tvořit, stačí vám na to bohatě ta členská sekce. Pokud tam chcete mít vlastně více úrovní v té členské sekci, ať už tam budou třeba v případě online kurzu na cvičení, můžete chtít třeba vytvořit zvlášť úroveň pro začátečníky, zvlášť úroveň pro pokročilé a zvlášť třeba pro profíky v oblasti fitness. Takže já když tady zadám třeba úroveň začátečník, tak se mi zpřístupní vlastně nastavení té členské úrovně a tady zadám rovnou i další. My úplně dneska nebudeme používat, ale jenom ať vidíte, co se skrývá v tom nastavení. Takže já si teďka otevřu nastavení přes zubené kolečko u té úrovni začátečník. Můžu si tady zakliknout zobrazení stránek v menu pro členy, kteří do nich nemají přístup. Můžu si tady nastavit stránku, která se zobrazí členům bez oprávnění. To znamená, když tu stránku budete mít vidět vlastně v menu toho webu nebo případně v elementech, které k tomu slouží, a uživatel nemá tu členskou úroveň přiřazenou, tak se mu standardně zobrazí chybové hlášení pro přístup k této stránce nemáte oprávnění. Vy pokud to chcete udělat trošku sofistikovaněji, tak si můžete vytvořit klasicky přes mio web stránku, kterou si tady nastavíte a ona se potom zobrazí místo té hlášky. Můžete tam mít třeba odkaz anebo přímo objednávkový formulář, z který si to uživatel může dokoupit. Co je tady důležitého, tak je taky záložka e-maily, kdy vy si nastavujete, co těm lidem vlastně automaticky z mio webu chodí. Je tady e-mail po nové registraci nebo po přidání do členské sekce.
To znamená e-mail, ve kterém se uživatelům posílají přístupové údaje. Takže tady si můžete upravit znění toho, jak ten e-mail vypadá. Pozor akorát na to, musí tady zůstat ta proměna, protože díky ní se tam potom do toho e-mailu vkládají právě ty přihlašovací údaje, které tomu uživateli posíláte. To stejné potom si můžete takhle vytvořit, upravit e-mail pro přidání do další členské úrovně anebo po prodloužení členství. Takže to se upravuje tady v nastavení v záložce e-mail. Přejdeme na záložku pop-upy. V podstatě to slouží úplně stejně jako na webu. To znamená, můžete i uvnitř členské sekce nechat zobrazovat automatická vyskakovací okna, ať už po načtení té stránky, nebo při vlastně v případě, kdy uživatel vyjede tady do horní části okna a chystá se opustit ten web, tomu se říká takzvaný exit pop-up. Ten se dá nastavit tady. A dále je tady záložka notifikace, která byť na první pohled možná někoho může vyděsit, tak není zas tak složitá. Její vlastně využití je potom pro propojení s tím fakturačním nástrojem, který díky těm notifikacím umí automaticky zakládat právě přístupy do té členské sekce, třeba s online kurzem a podobně. Takže to si ukážeme ještě za chviličku taky. A to je v podstatě celé takhle nastavení té členské sekce. Když to vezmeme od začátku, my tady potřebujeme nyní nachystat si tu stránku pro nástěnku a pro přihlašovací stránku. Já tady zatím ty stránky nemám, takže si je potřebuji nejprve vytvořit. Ještě tady zmíním k té členské sekci, tak kromě toho nastavení po technické stránce se tady nachází i nastavení vzhledu. Je to úplně stejné, nebudu to teďka popisovat do detailu, je to to stejné, co v nastavení vzhledu klasicky vašeho webu. To znamená, nastavujete si globálně formátování a vzhled nejrůznějších nastavení pro celou tu členskou sekci. Nastavujete si tady hlavičku a patičku. To znamená, že tady se nepřenáší primárně nastavení vzhledu webu, ale můžete si to nastavit opravdu zvlášť. Když těch členských sekcí potom máte víc, tak u každé té členské sekce si to můžete nastavit zvlášť. Je to proto, že když potom máte třeba členské sekce s různým zaměřením, tak tam můžete používat opravdu individuální nastavení. Tak, nyní si vytvoříme teda ty dvě stránky pro nástěnku a pro přihlašovací stránku. Takže já klasicky tady v menu najdu na přidat stránku, zadám si tady název, název přihlášení například a já můžu buď to začít s prázdnou stránkou, anebo jednoduše použít některou ze šablon. To znamená, že já si tady vyberu, že chci členské stránky, zvolím si tady jednu ze šablon přihlašovacích stránek, uložím a mám to hotové. Samozřejmě bych si upravil texty, obrázky a přizpůsobil si to podle sebe. Co je důležité, tak u toho formuláře je tady potřeba nastavit, do jaké členské sekce ten formulář má přihlašovat toho uživatele. Pokud setkáváme se s tím především na podpoře, že uživatelé mají těch členských sekcí víc, třeba nějaké testovací, nějaké ostré, kde mají skutečně nějaký online kurz, a potom nám píší, že jim tam nefunguje správně přihlašování. A často to bývá právě tím, že oni tady nemají zvolenou správnou tu členskou sekci, do které ten formulář přihlašuje. Takže na to pozor. A nyní jdu stejným způsobem vytvořit tu nástěnku. Zase si to můžu pojmenovat libovolně. Já si tady dám název nástěnka a zvolím si tady šablonu, ať to máme jednoduché. Tak, teďka, když mám ty dvě hlavní stránky připravené, tak já přejdu do nastavení členské sekce, tak jak jsem byl před chviličkou, a už si tady můžu zvolit tu nástěnku a stejně tak tu přihlašovací stránku. Tak, a teď já potřebuji ještě u té nástěnky zvolit, že ta nástěnka patří do té členské sekce. A to se dělá tak, že tady v sekci, když budete na té nástěnce, tak si tady najdete na záložku stránka a tady je možnost členská stránka. A vy tady vlastně můžete zakliknout, že se ta stránka má zpřístupnit pouze registrovaným uživatelům
registrovaným uživatelům, jaké členské sekce, to znamená, tady si vyberete tu svoji členskou sekci, já tady mám jednu, tak vybírám jen tu jednu, a případně do jakých úrovní, v jakých úrovních má být ta nástěnka dostupná. Jelikož je to nástěnka pro celou členskou sekci, tak já tady zaklikám všechny ty úrovně, protože chci, aby když přijde začátečník, aby se na nástěnku dostal, stejně tak, aby se tam dostali pokročilý a profík. Dále tady máme ještě nějaká další nastavení, ale to si ukážeme zase za chviličku ještě. Tak, a teďka, když se na to podíváme, tak máme připravený základ té členské sekce. To znamená, mám tady vytvořenou nástěnku. U té nástěnky jsem řekl, že ta nástěnka není veřejně viditelná, ale má být součástí pouze té členské sekce. A mám tam dále také přihlašovací stránku, díky které se můžu do vnitřní části té členské sekce přihlásit. A teďka já můžu vlastně stejným způsobem tvořit veškerý obsah té členské sekce. To znamená, vy tak, jak jste zvyklí tvořit si klasické stránky v MioWebu, tak úplně stejným způsobem můžete tvořit právě stránky těch členských sekcí, ať už jsou to jednotlivé lekce, případně nějaké moduly, různé podstránky, cokoliv. Prostě cokoliv chcete mít uvnitř členské sekce, tak vytvoříte úplně stejně, jako kdybyste chtěli, aby to bylo vidět na webu. Jediný rozdíl je v tom, že u těch členských stránek je potřeba tady v tom menu stránka zakliknout, že patří do té členské sekce. Díky tomu řeknete MioWebu, tyhle ty stránky nebo tuhle tu stránku, kde to nastavíte, nemá zobrazovat veřejně. A jakmile to tam nastavíte, tak podle toho se tam zvolí i ta hlavička. No, já tady můžu ještě ukázat. Když se přepnu na klasickou stránku, která je viditelná pro uživatele, tak vidíte, že tady uživatelé veřejně vidí nějaké meníčko, kdežto na té nástěnce. Mám tam asi nějakou chybu. Nevadí, překliknu se tady. Jo, aha. Tak na té nástěnce to jmenuje prostě zvlášť. Takže to si ukážeme ještě za chvilku taky, jak s tím pracovat. No a teďka bych vám to ukázal ještě nějaké další kroky, tak si tam vytvoříme nějaké, dejme tomu, lekce. Předpokládám, že teď tvoříme opravdu jednoduchoučký kurz, kde je jen pár lekcí. Tak já úplně stejným způsobem si vytvořím zase novou stránku, pojmenuji si třeba lekce 1. Ideální je řadit to tady do stromové struktury, abyste v tom měli potom přehled, když si zobrazíte všechny stránky. To znamená, že já tu lekci 1 strčím pod nástěnku. Nastavím tady, že ta lekce 1 má první pořadí, to znamená, aby se mi zobrazovala vždycky jako první v nějakých výpisech. A klidně si tady zvolím zase šablonu. Třeba šablonu stránky s obsahem lekce. Tak a uložím. Nyní já tady hnedka, ať v tom mám přehled, tak si přepíšu nadpis na lekce 1. Samozřejmě vy si tam můžete upravit vzhled, vložit si tam video a vlastní texty, obrázky a jakýkoliv další obsah. A i hned, abych na to nezapomněl, jdu do nastavení členské stránky a zaklikávám tady, že ta stránka patří do členské sekce online kurz cvičení. A klidně si tam zakliknu toho začátečníka. Já uvidím, že se mi tam automaticky změní to menu. A teďka už bych si tady tvořil obsah té první lekce. Když budete chtít přidat další lekci, tak když už si takhle tu první lekci nastavíte, upravíte si vzhled a vložíte obsah a máte to prostě pěkně přizpůsobené, tak je dobré si tu stránku jednoduše duplikovat. Takže když tady půjdete do záložky stránka, tak kliknete na duplikaci, jenom přejmenujete lekci 1 na lekci 2, upravíte pořadí, že má být druhá a uložíte. Tohle to má potom výhodu v tom, že kromě toho, že nemusíte už upravovat znovu ten vzhled té stránky a tak máte vlastně stejnou strukturu obsahu a podobně, tak už nemusíte znova chodit do nastavení té členské stránky a zaklikávat tady to přiřazení, protože to už se tam tou duplikací přenese automaticky. Já tady ještě si vytvořím, ať tam máme aspoň 3 stránky, tak si tam vytvořím kopii ještě třetí. Tak,
vrátím se zpátky na tu nástěnku. No a nyní vlastně já můžu použít různé elementy, které pro tu členskou sekci MioWeb obsahuje. Vy když se tady narolujete na seznam elementů pro členskou sekci, tak vidíte, že jich tady je nějakých 9. Je tady vlastně přihlašovací formulář, ten už jste viděli na té stránce s přihlášením. Já už jsem ho tam vkládat nemusel díky tomu, že jsem používal šablonu. Pak je tady registrační formulář. Já vám to ukážu tady na duplikaci stránky. Jak to vlastně vypadá? Ten se používá především v případech, kdy chcete umožnit lidem, aby se mohli registrovat do té členské sekce zdarma. Ve většině případů se to používá, když tvoříte online kurz, který má například 21 lekcí a vy chcete třeba první 3 lekce zpřístupnit tomu uživateli zdarma výměnou za jeho konta. Tak vy tady můžete zakliknout nebo vložit ten element pro registraci. Budete tam mít potom třeba 2 členské úrovně. Jedna úroveň může být free uživatel, druhá uživatel může být zákazník a vy vlastně do těch příslušných úrovní přidáte ten obsah, který chcete, aby tam uživatel viděl. Stejně tak tady můžete nastavit i registraci třeba na 3 dny, že nabídnete lidem třeba zaregistrujte se zdarma na první 3 dny, oni se tady vyplní formulář a automaticky získají přístup na 3 dny a po těch 3 dnech už se tam vlastně nedostanou a bude to směřovat třeba na objednávku. Takže takovýmhle způsobem funguje tento element. Se podívám, jestli tady jsou ještě nějaké další elementy, které bych ukázal tady na té stránce. Ne, to už je spíš pro tu členskou sekci. Tak, pak je tady element seznam lekcí, který se hodí právě pro výpis těch lekcí. Jak já jsem si tady udělal ty 3, tak je můžu vypsat. Já už tady na té stránce, na té nástěnce, díky tomu, že jsem si ji vytvořil ze šablony, tak už se mi tam automaticky ty 3 lekce propsaly, takže vidíte, že tady skutečně mám ty 3 stránky. Když bych na ně kliknul, tak se dostanu k té příslušné lekci. Stejně tak si tady můžu vypisovat měsíční lekce, což se potom používá zejména u těch klubů. Můžu si tam vypsat seznam úkolů, zobrazit ukazatel pokroku. Ještě si za chvilku ukážeme, jak to funguje. Zatím jenom popíšu ty elementy. Pak jsou tam členské novinky, což se hodí v případě, kdy vy chcete uživatelům uvnitř té členské sekce říct prostě nějaké aktuality, které tam jsou. K tomu se hodí třeba ta nástěnka, že vy si tady, opět můžu ukázat, já tady zvolím třeba nadpis novinky. Novinky v kurzu. A vložím si sem element členské novinky. Tak, nyní tam žádné ty členské novinky nejsou, oni se zadávají přes vlastně administraci WordPressu, tady potom je záložka členské novinky a já když tady přidám nějakou členskou novinku a uložím, tak ona se automaticky tady objeví. Takže není to vyloženě náhrada nebo obdoba blogu jako takového, protože není možné tam úplně dělat nějaké jako komplexní dlouhé články, ale spíše to pro takové rychlé aktualitky, které chcete těm lidem uvnitř členské sekce říct. Takže k tomu slouží tento element. Tak, pak je možné v té členské sekci vypsat katalog členů, protože každý člen, když je přihlášený, tak si tam může zvolit, jestli chce v tom katalogu být vidět nebo ne. A vy pokud tam těch členů máte víc a chcete tuhletu možnost jakoby prezentace těch členů na tom webu umožnit, tak můžete použít právě ten katalog členů. Tak a poslední element je seznam členských sekcí. Ten funguje podobně jako seznam lekcí, jen s tím rozdílem, že vypisuje ostatní členské sekce. Takže pokud byste tam měli více členských sekcí, tak skrze tento element je můžete vypisovat zase na nějaké třeba nástěnce, nebo když chcete lidi pozvat vlastně do další členské sekce, třeba s jiným kurzem na jiné téma, tak tam můžete tento element použít.
Tak a to by byly elementy a nyní se podíváme na nějaké další nastavení na ty úkoly a podobně. Takže to si ukážeme tady na stránce s lekcí 1, na kterou si teďka přejdu. Tak, přejdeme si do nastavení té členské stránky, kde, jak jste si předtím všimli, jsou tady dvě záložky, omezení přístupu a seznam úkolů. Na té záložce omezení přístupu vy můžete vlastně určit, kdy se ta stránka má uživatelům uvnitř té členské sekce zpřístupnit. Standardně tam je nastaveno okamžitě po vstupu do členské sekce, to znamená, oni jakmile se přihlásí, tak tam tu stránku i hned uvidí, třeba v tom elementu seznam lekcí. Pokud máte kurz, který je založený třeba na tom, že obsahuje například 21 lekcí a vy chcete každý den jednu z těch lekcí odemknout po té, co se uživatel zaregistruje, tak tady můžete nastavit, že chcete tu lekci zpřístupnit nebo tu stránku zpřístupnit po x dnech od registrace. A můžete si tady zvolit pro lekci 1 třeba jeden den, pro lekci 2 dva dny a tak dále a tak dále. Stejně tak si tady můžete nastavit zveřejnění v určitý den, což se hodí zase v případě, kdy, dejme tomu, spouštíte nový online kurz, kde používáte společný start, to znamená, že třeba dneska máme 10. března, tak třeba teďka spustíte propagaci na to, že od 1.4. spouštíte online kurz. A řeknete lidem, že tady si můžou předobjednat, dáte jim tam objednávkový formulář a řeknete jim vlastně o tom, že 1.4. se jim vygenerují a pošlou přístupy do toho kurzu. Vy potom samozřejmě tohle co uděláte, pošlete jim nebo necháte jim poslat ty přístupy a pak tam nastavujete odemykání těch lekcí v určitý den. To znamená, že si tam vždycky zvolíte konkrétní datum a čas, kdy se ta stránka má zpřístupnit. To se hodí tedy většinou pro kurzy, které jsou úplně nové a potřebujete nějaký třeba čas pracovat vlastně ještě na těch jednotlivých lekcích a nebo pokud tvoříte sezónní kurzy, které startují třeba jednou, dvakrát za rok a prostě ten obsah chcete zpřístupnit vlastně všem uživatelům naraz, zvlášť pokud s nimi pracujete třeba v nějaké skupině na sociálních sítích a podobně. Pak je tady možnost zpřístupnění stránky v konkrétním měsíci, což se používá právě pro ty kluby. Tady úplně to nesedí k té lekci 1, ale pokud byste měli stránku pojmenovanou nějak jinak, tak tady můžete zvolit, že třeba chcete tuhle tu konkrétní stránku zveřejnit lidem až v dubnu a můžete si tam vlastně chystat obsah pro tu stránku. A nebo je tam poslední možnost zpřístupnění stránky po splnění úkolu předešlé lekce. To se taky hodně používá, protože vy můžete u každé stránky vytvářet úkoly a vlastně podmínit odemčení další stránky tím, že uživatel má splněné úkoly z předchozí lekce. To znamená, že já třeba tu první lekci, protože je to první lekce, si nechám zpřístupnit i hned, aby se k ní lidi dostali a vytvořím si tady nějaké úkoly. Pojmenuju si to třeba jako úkol 1, úkol 2 a úkol 3. Samozřejmě vy si tam zadáte text jakýkoliv jiný a uložím. A teďka já na té stránce s tou lekcí, tak jak jste viděli v těch elementech, tak já tady můžu zvolit, uložit element seznam úkolů, který já tady kamkoliv do té stránky můžu vložit a oni se mi tady automaticky zobrazí. No a teď, když já půjdu na tu stránku s lekcí 2, tady já si už můžu zvolit v nastavení členské stránky, že ji chci zpřístupnit po splnění úkolu z předchozí lekce a jaké, a vyberu si tady tu lekci 1. A zase i u lekce 2 můžu zadat nějaký úkol. Já tady dám jeden, ať to vidíme. No a teď budu mít stránku s lekcí 3. A tam zase v nastavení členské stránky můžu nastavit zpřístupnění po splnění úkolu z lekce 2. A zase si tady můžu vytvořit další úkoly. A takhle můžu pokračovat dál. Samozřejmě je to jenom na vás. Vy tohle to nastavení tam určitě používat nemusíte a můžete těm lidem nechat ty úkoly
nebo ty stránky s těmi lekcemi přístupné i hned. Výhoda potom je v tom, že tam můžete pracovat i s tím progress barem nebo ukazatelem pokroku, který vlastně těm členům uvnitř členské sekce říká, kolik třeba z toho kurzu mají splněno. To je tady ten šedivý proužek. Pak si ukážeme ještě za chvilku, jak to funguje, když tam člověk označuje ty úkoly. A stejně tak tady je vlastně i element ukazatel pokroku v těch elementů, kde si můžete nechat vypsat vlastně celkový pokrok v rámci celé té členské sekce například. Že já, když se tady vložím klidně na tu nástěnku, tak vidím, že zatím mám splněno 0. Takže to je tady ten plný základ, vlastně jak tam skládat ty stránky, jak tvořit ten obsah. A ještě, co bych určitě měl zmínit, tak tady vlastně vidíte, že tam, nebo spíš nevidíte, náhledový obrázek těch jednotlivých lekcí. Takže ještě se podíváme, jak tohle se tam přidat. Dělá se to opět tak, že otevřete tu příslušnou stránku. A tady v záložce stránka si zvolíte nastavení stránky. Můžete to dělat buď to takhle dodatečně, anebo už když tu stránku tvoříte. Tady samozřejmě můžete zadat jakýkoliv popisek stránky a tady potom máte náhledový obrázek. Takže já tady můžu zvolit nějaký náhledový obrázek a on se mi potom zobrazí vlastně i v tom výpisu. To znamená, automaticky vidíte, že tady v tom výpisu lekcí už ho krásně vidím. A stejně tak, i když používám ten výpis lekcí potom na těch podstránkách, díky tomu, že jsem použil šablon, tak se mi automaticky propsali tam. Tak, ještě si ukážeme tady úpravu hlavičky. Já tady samozřejmě můžu použít vlastní logo. Můžu tady různě si nastavit vzhled, to tady teďka řešit úplně nebudeme. A můžete si tady samozřejmě vytvořit vlastní menu. Takže já tady jenom rychle, ať to vidíme, tak tady vytvořím odkaz na tu nástěnku, necháme tam nějaký kontakt a klidně tam můžu vypsat i ty lekce, třeba pod tu nástěnku. Tak a pak, když to uložím, tak to tady už uvidím a můžu se vlastně přepínat i takhle přes to hlavní menu. Úplně stejným způsobem zase si můžu upravit patičku toho webu, tak jak jste z mého webu zvyklí. To je stejné jako na jakékoliv jiné stránce. Tak a nyní si ukážeme, jak automatizovat vlastně ten samotný prodej té členské sekce, protože to je taková další důležitá část, která vlastně souvisí tady s tímhle tím. Abyste mohli vlastně prodávat přístup do té členské sekce, tak tomu potřebujete fakturační nástroj. Znamená, vy můžete Mio Web propojit buď to s FAPy, anebo se Simple Shopem. Dělá se to, to už jsme si ukazovali v minulých vysíláních, přes nastavení propojení aplikací prodeje a fakturace. A vy si tady můžete napojit buď to na FAPy, nebo na Simple Shop. Oba dva ty systémy umí zakládat přístupy do členské sekce. To připojení se provádí jednoduše přes přihlašovací nějaký login a API klíč obou těch aplikací. Já tady mám nastavené FAPy, takže na tom si to ukážeme. Tak musím se tady rychle přihlásit do testovacího účtu. Tak, teďka trošku tady zabrousíme do FAPy. Uvidíte, jak tady vytvořím vlastně ten prodejní formulář. Takže já tady zadám název třeba online kurz. Do položek už tady mám předpřipravenou položku online kurzu, takže tu si tam vložím. Další nastavení tady měnit teďka nebudu. A tady ještě mám nějaké kosmetické drobnosti. A co je důležité, tak je ta záložka akce, kde vy vlastně řeknete, aby FAPy nebo ten fakturační nástroj, podobné je to i u Simple Shopu, aby po zaplacení objednávky vytvořil přístup do té členské sekce. A k tomu se používá to, co jsme si ukazovali v nastavení členské sekce.
tady je ta záložka notifikace a k tomu se používají právě tady ty notifikace. Že já když přejdu do FAPy, tak si tady nastavím událost na té záložce akce, připomínám. Zvolím si tady událost při zaplacení objednávky, jakou akci, spustit programový skript a teďka tady musím vložit URL adresu toho skriptu. No a tu samozřejmě nezískám nikde jinde než v Mailwebu právě tady v nastavení těch notifikací. Když se podíváte, tak primární notifikační URL je tady ta, která je tučně zvýrazněna. To je vlastně URL adresa notifikace, která generuje přístup do té členské sekce. Pokud vy používáte členské úrovně, tak jako jsem si tady udělal já, tak je potřeba použít vlastně tady tyhle ty notifikační URL. Oni jsou stejné tady po tenhle ten parametr. Jiný je tady tenhle ten parametr add level, kde tam je vždycky ID té členské úrovně. Jinak je to vlastně stejné. Takže tady vidíte, že úroveň začáteční má ID 1, pokročilý 2, profík teda 0, 1 a 2. Tak a teď tady je možnost podívat se na parametry, které je možné do těch notifikačních URL přidávat. Je tady parametr level, tím vy říkáte, do jaké členské úrovně má uživatel získat přístup. Úplně stejně funguje ten parametr add level, jen s tím rozdílem, že pokud používáte více členských úrovní, tak pokud byste tam neměli to slovíčko add, tak ono to, ten skript změní tu úroveň. To znamená, když si jednou uživatel objedná přístup do úrovně začáteční, tak se dostane do úrovně začáteční. Pokud by si na druhou objednávku chtěl dokoupit úroveň profík, aby byste tam měli jenom vlastně level rovná se 1 nebo 2, tak se ta úroveň jakoby přepne. To znamená, uživatel ztratí přístup do začátečníka a získá přístup do profíka. Když tam budete mít to slovíčko add, tak to přidá tu úroveň navíc. To znamená, že on bude mít začátečník a potom nově bude mít i profík. To jsou takové nejpoužívanější parametry, které se tam přidávají do té URL adresy skriptu. Pak je tady parametr sendmail, který určuje, jestli se má posílat vlastně e-mail tomu klientovi po zaplacení, to znamená, to je e-mail tady z té záložky e-maily. Defaultně je to zapnuté a vy to můžete vypnout, pokud tam nastavíte sendmail rovná se 0. Pak je tady datum. Vy můžete nastavit datum registrace na pevně zadanou hodnotu. To znamená, když budete třeba řešit předprodej toho kurzu a budete lidem říkat, že startuje třeba 1.4., tak vy tam zadáte date rovná se 2021.04.01. Tím se založí 1.4. Stejně tak můžete nastavit registraci na konkrétní čas. Můžete tady nastavit parametr days, který nastaví registraci na určitý počet dní. Můžete tady nastavit i datum expirace. A u těch měsíčních členství tady můžete nastavit, který měsíc, buď to který konkrétní měsíc se má uživatel zpřístupnit, a nebo kolik měsíců od data registrace se má uživateli zpřístupnit. Takže to je potom vhodné si to taky vyzkoušet, otestovat si to pořádně, protože dá se v tom určitě nadělat spoustu chyb. Vhodné je si to opravdu potom vyzkoušet a klidně si osahat a otestovat, co ty jednotlivé parametry dělají. My teďka, abychom si to ukázali, tak já tam použiju tady tu úroveň začát. No, ještě teď přemýšlím, ukážu vám jednu věc. Tady u toho parametr level a add level vy můžete používat totiž i to, že zpřístupníte více těch úrovní najednou, což je potřeba určitě říct. Vidíte to tady vždycky v té nápovědě, to znamená, když budete chtít zpřístupnit všechny ty tři lekce, nebo třeba jenom první dvě, nebo druhou a třetí, tak tam můžete zadat ten parametr rovná se a teďka to číslo, pomlčka, druhé číslo, pomlčka, třetí číslo, jakkoliv chcete, prostě podle těch IDček. To znamená, když já budu chtít v tomhle případě přidat přístup do všech třech úrovní, tak já si tady skopíruju tuhle tu URL adresu
a vložím ji do FAPy s tím, že tam přidám pomlčka jedna, pomlčka dvě a ono mi to založí přístup do všech těch třech úrovní najednou v rámci spuštění jednoho toho skriptu. Takže já do FAPy už vkládám ten skript a dopisuju tam, že zakládá přístup do úrovně 0, 1 i 2, to znamená do začátečníka, pokročilého i profíka. Takže to je ta akce. Při zaplacení objednávky spustit skript a skopírovat z mého webu adresu toho skriptu. Možná ještě doplním, pokud byste chtěli víc těch parametrů, tak vkládáte vždy na konec té adresy a mezi ty parametry dáváte takový ten znak, to end, takový ten pokroucený. Jo, to super. Díky, Dane, za doplnění. Můžu ukázat, když tam budeme chtít třeba zrušit to zasílání e-mailu, tak já do té akce tady mám vlastně založení členské sekce ID1, end založení přístupu do členských úrovní 0, 1, 2 a můžu tu zadat zase end, send e-mail rovná se 0, samozřejmě tady bez mezery. A v tuhle chvíli by se mi ten e-mail s těmi přístupy nezasílal. A stejným způsobem tam můžete oddělovat i ty další parametry. Díky, Dané, za připomenutí. Tak, není ve správném formátu. Asi jsem se tam někde upsal. Aha, chybí mi tady háčko na začátku. Tak, teď mám vytvořený ten prodejní formulář a mě nezbývá, než ho vložit na web a začít prodávat přístup do toho mého super fitness online kurzu. Já už tady mám předpřipravenou stránku s objednávkou, kterou jsem si vytvořil před vysíláním a semka já vložím ten prodejní formulář. Takže já ho takhle přitáhnu do stránky, vyberu si tady, že to je FAPI formulář, ono mi to tady automaticky nabídne ten formulář, můžu si samozřejmě upravit libovolně vzhled, aby se mi to líbilo. A tím to mám vlastně připravené. Vidíte, že tady mám fakturační údaje, položku s cenou a tak dál. No a teď nám nezbývá, než si to celé vlastně vyzkoušet. A já ještě tady na té stránce úvodní jsem si udělal tlačítko pro přihlášení. Já mu akorát nastavím, aby směřovalo na správnou stránku a to na nástěnku. Proč na nástěnku a ne na přihlašovací stránku, to vám hnedka ukážu. Samozřejmě můžete směřovat i na přihlašovací stránku, není to vůbec nic proti ničemu. Tak, já tady mám v anonymním okně vedle otevřenou. Potvrď mi, Dané, prosím, že to vidíte správně. Ano. Mám tady otevřenou díky stránku z pohledu uživatele, takže já tady klikám na objednat kurz a zkusíme si tady vyplnit tu objednávku. Tak. Klikám na odeslat. Teď se mi tady zobrazí taková neúplně pěkná stránka děkovací, což je v pořádku, protože na to se podíváme možná v jiných vysíláních, to se nastavuje potom v tom FAPI. A teďka se věnujeme mio webu, takže nás zajímá, co se bude dít tady. Teďka, když přejdu do toho FAPI, tak už tady mám krásně vidět tu objednávku vystavenou a uživateli se vlastně zaslala, teď nevím, jestli fakt asi faktura rovnou a čeká se vlastně na úhradu. V tuhle chvíli ten uživatel v té členské sekci ještě není, nemá tam přístup, protože ta faktura není zaplacena. Takže já potřebuji teďka tu fakturu zaplatit. Samozřejmě tady, abych to nasimuloval, tak já tady tu fakturu označím ručně jako zaplacenou. A v tuto chvíli už by se měl spustit právě ten skript, který mi na ten e-mail vygeneroval a odeslal přístupové údaje. To znamená, když si tady kliknu do detailů té faktury ve FAPI, tak tady vidím akce
A vidím tady, že doklad byl odeslán e-mailem a při zaplacení objednávky byl spuštěn skript. Když si kliknu více informací, tak tady vidím právě tu adresu URL notifikačního skriptu a vidím tady i stav OK, proběhlo to, takže by to mělo být v pořádku a můžu si to ověřit teoreticky i přes nastavení členské sekce, kde tady v záložce notifikace dole vidím krásně informaci o tom, že se spustila notifikace a že proběhla. Můžu si tady zakliknout upozornění v případě neúspěšné notifikace na e-mail. To znamená, taky určitě můžete používat v případě, že tam budete mít příliv opravdu hodně uživatelů, kteří budou provádět objednávky a kupovat si vaše kurzy, tak je vhodné tohle to mít zapnuté, aby v případě, kdy tam z nějakého důvodu selže ta automatická akce, tak aby vám o tom přišel e-mail a mohli jste ten přístup vytvořit ručně. Tak, já jinak, když teďka přejdu do WordPressu a do sekce uživatelé a přehled uživatelů, což mimochodem je taky určitě dobré vědět, protože občas prostě je potřeba tu zprávu uživatelů takto řešit, tak tady vidíte, že se mi tu vytvořil uživatel test@mioweb.cz. Já když si ho rozkliknu, tak tady jednak vidím, že má úroveň člen, což je v pořádku, a tady ve spodní části vidím, do čeho má přístup. To znamená, vidím, že má přístup do online kurzu cvičení a že má všechny ty tři úrovně, které jsem tam nastavil v té notifikaci. Vidím tady datum registrace, čas a případně datum členství do. Ten jsem tam nějak neomezoval, zase se to používá u toho časového členství. Takže tady díky tomu je prázdný. No a teď, abych vám to mohl ukázat, jak to vypadá z pohledu toho uživatele, tak já si tady musím nastavit nějaké nové heslo. Tohle jsem nechtěl. Tak tady zadáme tam heslo třeba X. Samozřejmě vy tam takovéhle hesla nepoužívejte, to je teďka jenom v rámci testování. Tak a já když teďka budu na webu z pohledu návštěvníka, klikám na přihlásit se, což směřuje na nástěnku, ale tím, že nejsem přihlášený, tak se mi automaticky zobrazí přihlašovací formulář. Výhoda je v tom, že když to máte takhle, že to tlačítko pro přihlášení směřuje přímo na nástěnku, tak když ten uživatel už je zaregistrovaný, tak ho to hodí, nebo ne zaregistrovaný, ale přihlášený, tak ho to hodí rovnou na tu nástěnku. Kdežto, když byste tady měli odkaz na tu přihlašovací stránku, tak uživatel by se musel vždycky prokliknout tady přes tu stránku. Tak, já se tady teda konečně přihlásím. Takže to je @mioweb.x. Přihlásit a vidíte, že jsem na nástěnce. Schválně, když já teďka přejdu zpět na homepage a kliknu na přihlásit se, tak vlastně mě to už hodí přímo na tu nástěnku, takže proto jsem tam nastavoval odkaz přímo. No a teď tady vidíte jednak to menu s těma lekcema a tak dál a vidíte tady ten seznam lekcí. Vidíte, že tady mám lekci jedna, kterou mám přístupnou a ty další dvě jsou zamčené, protože tam mám nastavené zpřístupnění po splnění těch úkolů. Takže já musím jít do lekce jedna, projdu si tady vzděláváním, které tam mám, přehraju si video a tak dál a odklikám si tady, že mám splněné úkoly. Díky tomu já teďka, když se podívám na nástěnku, tak jednak vidím, že mám splněno 60%, protože tady jsem měl tři úkoly a tady pak byl po jednom, takže mám 60% splněno, mám celou první lekci splněnou, odfajfkovanou a můžu jít automaticky do lekce 2. Když bych v té lekci 1 jeden z těch úkolů vynechal, tak ji nemám na 100% a tím pádem mě to do té dvojky nepustí. Takže já musím odkliknout všechno a v tuhle chvíli se dostanu už do té lekce 2. Tady teď já nemám ten element pro úkoly, takže nemůžu odkliknout, ale jinak samozřejmě bych tady, tak jak u té lekce jedna, odklikal ty úkoly a dostal se dál. Tak, to máme toto. A ještě jsem chtěl ukázat jednu věc, která souvisí s tím FAPI, a to je, a to si teďka ukazovat nebudeme, protože to tam vlastně máme v rámci
v rámci otázek, které jste nám poslali, takže na to se podíváme za chviličku. Takže za mě teďka všechno. Když tak mě Dané doplní, jestli jsem na něco zapomněl, myslím si, že toho bylo těch informací až. Já si myslím, že jsi to vyčerpávajícím způsobem všechno popsal a nezapomněl jsi vůbec na nic. Máme tady první otázku, možná bych šel teda na otázky.